Jo, mám Steam má 15 giga, ty, co bych tam odstranil. Jo, jo. Odstraním to už. Čo se dí, já si tam u dalšího videa, tenkrát tady máme minihru s názvem Annihilation, tady jsem s Dagem, bože. Já tu jsem. A můžeme za minihra, prostě máte, bych tomu mohl dojít, že jo, taky, to, abyste to viděli, že jo. Již to asi všichni vyznáte, možná, nebo já nevím, ježišmarja, tam nedojdu! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, proč počítám schody, to nevím. Tady máte takovýhle endstone, každý tým má jeden endstone, no prostě ten má 75 hal... HP. Jo. A když ho prostě 75krát zničíte na tom jiném území, prostě ne u vás, to prostě tebe bossy zničí se vlastní, že jo, tak... Prostě bombou má a prohráli jsme. No, tým prostě zemře, nebo jak to říct. No, takže se nějak prostě to je něco jako taková základná, když někdo zničí, tak prostě umře. Jo, jsou čtyři týmy. Tak. Já si vezmu melon. Jo, vlastně můžem koupit ještě. Jo, melon zničíte jenom mečem. Retardovaný. To víš, totální retardace. To je naprostá ztráta času. Vezmi nějaký dřevo, že? Bez toho se tady... Jo, jde dřevárna, dřevárna. No jako tady jsou nějaký... Jo, ha, ono to je tamhle. No. To není jak tam, a předtím. To je úplně co jinýho. Neříkej vážně. Opravdu? No, myslíš to vážně. Ježišmarja, můžeš do hejzlu jít. Když tady někdo předtím skáče, tak jako co mám dělat. Můžeš jít do hajzlu jít. Sedm dřeva, to mi nestačí. Já mi koleje. A jestli mi tady zase někdo bude ničit ten krafťák, tak ho asi fakt už trefím. Svackuju. Jak minule, to tady v mé... Jsem tam dával ten iron, vždycky mi to někdo zničil. On to vypadlo a on... Vždycky bez ironu. Ach jo. True story. True story. Ale kde jsi? Já už mám 14 dřeva, to stačí. Děkuji, já teď běžím. Teď slyším nějakého zombáka. Máš problém, máš tam doznat. Doznat, musíš se doznat něčeho, no nevím čeho. Tady jsi, stoj! Oj! Jdem na iron. Ačka, nemám, jo, mám krumpač vlastně, co dělám. Počkej, to si vezmu. Beru. To jsou sleby. Ne, sakra. Já potřebuji jenom tři. Mám dva. Mm-hmm. Když jsem vykopal tři, to je docela takový divný. Takže hodím se sem. Dobrý, už mám tři kobly. Nikdo mi nebude brát krafťák, ten krafťák je můj, já se ho vezmu, je můj. Vendale mi říkal, že můžu. A nechte mi nějaký koul. Koul, chuchlí. Dej, zničím tohleto všechno. Chuchlí, tak. Jo, už mám dva. Jsem super. Kde fakt jsi? No já kopu. No jasný, to je mi jasný, že kopeš, ale co? Já kopu, teď tady je iron, tak někdo mi ho vzal. Já si kopu ještě koul, nějakej 8. Gravel nemůžu zničit. Zkus to mečem. Nejde to. Ani mečem, jo. Ani mečem. A mám iron. Ani mečem. Ne, ty pingvíne, blbej, pošánej. Pingvín. Joha, já nemůžu dřevěným to vykopat, to mi teď došlo. Jdi do hajzlu, to je moje! Ne, tak ne. Není. Evidentně. Já nemůžu kraftit, ty vole. Chlapec se rozhodl, že moje to nebude. Ten chlapec se prostě rozhodl. Kde je iron? Já ho nemůžu najít. Tady je jeden! Sakra, už to jsem vzal. A mám ho. Mám jeden. Já jdu nikam jinam. Jinej není, že jo? Ne. Ne. Zvíjáš stranku. Spíš asi nikde jinde není, že jo? Nic není. Tady je iron. Proč mi ho berou? Nemám ho já. Omg gamer prej tady nikde. Už mám dva, haha. On je tu gamerovat. Cože, jdeme si zkouknout tady nějaký ten list. Koukám na to. Není. Není tu.
To kecaj. Kecaj! Vždycky, určitě teďka řeknou, gamer je na spawnu. Všichni se odhlašte! Všichni lobby. Kolik mám? Už mám 4 irony, super. Jo, hledám toho gamera na tom listu, on tam není. Ježišimaria, tam prostě není, pochop to. Gamer je u yellow, jo. Cože? Není. Už jsem slepej nebo kecej. Není tam. Gamer je u růžové najednou, jo. No. To a tomu bych se nedivil. tomu bych se nedivil. Máš pabla. Není to kecaj. Kecí v kleci. Ježi, hej, oni mi to vzali, co? Nic. Oni mi to vzali. Prostě nic není. Všichni to berou, ach jo. Co tady kopeškou? Kobl. K si pletu. Také jako dělám, že kopu kobl, jenže až tu ten iron, tak ho vykopu. Já na něj čekám. Je moje! No! Sakra. Tak, ty si počkám. Iron. Mám ho já, to jsou lamy. Iron. Mám ho já, 4, to jsou lamy. Iron. Moje! A to jsou lamy, mám jich 5. Iron, to jsem myslel. Mám jenom 6. Irony everywhere, irony. I worry. Everybody do the flop. Everybody do the flop. Proč beru koleje? Everybody do the flop. Gamerové si prej marmeláda. Tak jo. To prej jo. Tak jsem slyšel, že je to marmeláda. No, taková jahodová. Jahodová, já mám radši mrnkou, ale tak ne. A nevím. Tak, nevadí. Bože, ne, to je moje! Není, 11. Ach jo. Jenom 11. Jenom 11 a 12. Jak si to jako představuješ? No já si, ale tak ty jsi tady díl, jo? Ne. To ani nedivím. Já tu jen kradu. Kradeš díl. Ty tu kradeš díl, to není. Máš v tom větší praxi, v tom kradení. V té zlodějině. Oh yeah. Teď bude tamhle, ne, nebude. Ne! Everybody do the flop. Ti dojzl, ne! To je moje! Ti... Daku. Je na tebou celou dobu, Iron. Bože! Já mám prostě 13 a já toho prostě víc neseberu. 19. Hele, 20. Víš ty co jako? No a co? No ale co? Víš jak to bylo minulé? Ale tak jako. To se nepočítá. Protože jsem těch 41 našel v truhle, to se nepočítá. Hlavně, že si potom ztratil moje věci. To ti nezapomenu. Já? Ne, ty jsi zabil. A ty jsi mě měl vzít a umřel jsi taky. Bohužel. Moje. Ti dojzlo! Já už nevím. Mám 14, bože. Ne! Proč jsem tak levej na to dneska? To ne, to nechceš. Hele, my se tady... Tady si někdo dělá, že by sklíš. No mi to vykopal, až ho najdu takhle s nimi s botama. Papkej, hezky, papkej. Papkej. Hami ňami. yes, mám jich 17. Na tebou je jeden. Ježišmarja, nějaká soutěž na nějakém kanále, už vůbec si tam nekoukejte. Survival game, soutěž, taková reklama. Hrozná reklama, no. Já jsem zrovna vypálit, co to jdu. Vypál si to a já si to seberu. Já jsem pirát, jdu si to vypálit. Jaj, spavni se. Já nám call, ty vole. Já mám 16, jestli chceš, ale to tady vyhodím, až všichni to seberou. Právě. Pojď na hradby si sejít. Sejdeme se na hradbách, říkáš jo. A počkej, já mám jenom! Teďko tady padaj! Oh, Berto! Berto, co ber? Já jsem byl trochu mimo. Dělej!
Co, kde? Dělej, dej, všechno je tady možný, já to teďko kradu. 24 už mám, hej! Tak já udělám 30 a zajdu za tebou. Jo, jsem týpec hlavní tam. Co 7? Co? 28! Jo! 29, jo! Tak nějaký feťák. Feťák. Ježišmarja. Jedne do hejzlu. Jo, mám 30, tak já už jdu tam za tebou. Jo, kde jsi? Everybody do the flop. Kde seš? Nahoře někde na hlbách? Tam. Kde? Ve středu ty vesnice. Ve středu vesnice, dobře. Ve středu. Ještě zkontroluju čestky, jestli tam nikdo náhodou. Jsi to zkontroloval. Náhodou. Úplně hroznou náhodou. Tady, right. Tady, jsem tu, hned tady. Za pojď nahoru. Jo, já nemám ani hrba. Tak ne. Čestka nic, tak pojď na hradby, tam to bylo asi nejlepší. Jo, čaul! Ne! To měl být můj. No, ale už je můj. Šaul. K díleři. No rychle, dej se to hodí, ty vole. Ty jde matroš. Matroš. Matroš, ty ve té uhlí. A hodíme se sem do té Ender Česky. Pálíme uhlí. Pálíme železo. Sem to hoď. Do Ender Česky. Co? Teda Ender Furnens. Já už to mám tam ty druhý. Tak já ti to seberu, jo. Ne, dobrý. No jako bejt tebou si to vezmu. Proč? Protože tady ten chlápek už ti tam chce. Co je Ender tam? Není. Je? Ja, tak proč tam vidím tvý irony? Jaha. No. A proč mi hází věci? Nevím. To si dělá prdel! Co je? Víš co, mi to všechno vyházel? Co? Mám tu 30 surovýho ironu a 24 vypálenýho. Berto, to je Berto. Víš, už to mám. Berto. To je Ender? Tady to? Jo. Vůbec se tomu... Vůbec se to neboj, to, že by ti to nějak ublížilo. Knobil. Nemůžu stavět u Nexusu, what? To se dá dělat. Tím. Chest platem. Chtěl by to zlato. Proč? No, protože abych měl zlatý krum. Proč mám zlatý krum? Zlatý krum je, že aby ti to rychleji skopalo. On to kope rychleji? No. No. Proto jsem se vždycky dělával, když jsme šli, že jo, bojovat. Už mám full iron. Davaj něco, kde seš? A nemám, já jsem to všechno teď spotřeboval. No, tak aspoň něco vypál, dej to mě. Já ti to dám. Co udělám, meč a dám ti to. Fajn. Takový obchod se mi líbí. Jste tady dole v tý studni? Karkulka, ne? Karkulka, pomoc! Ne, to bylo zase jiná, to bylo zase jiná pohádka. Karkulka, pomoc! Studni. Pomoc, pomoc! Já tak koukám, no. Pomoc. Tak, už mám i hlavu. Ty máš hlavu? Mm. Ne. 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 Fakt by to chtěl, jakože ten zlatý klump. Si udělám meč a dám ti to. Fajn. Já otřu jenom si jeden stick, že jo. Everybody do the flop. Já, někdo to tady hází! Tak ne, nevzal jsem to. Ach, jo. Škoda, nepotřebuju. Náměte! Chci se dostat do česty, tak, aby. Teda. 4 mám, ach jo. Já ti dám. Davaj. Dám ti železo. Já se to bojím, já ti to až to vypalím všechno. Jdeme na hradby. Čekaj, já ti to hodím takhle po kouska. Na hradby. Na hradby. Díleři. Šupe. Kvalitní uhlí, tyjo. A za to bojí nikdo, nebacha. Dobrý. Tady máš ještě tady to, je taky. Jdeme! Ty, kam jsem dělal melouny? Nevím, a tak nějaký kopej. Já kopu. Proč to tu tak debilně useklí? No, to je jedno. Tak, už mám všechno. A můžeme se být. Už. Čekaj, já se napapám melounu. Napapkej se. Já si jdu něco koupit, ten člověk, kde se to kupovalo, tam a někde.
Ne, tohle jsou pravidla nějaký. Ty máš zlato, to musíš to koupit za zlato. A jo, vlastně ne, nezalevli, já jsem debil. Já byl levej zalevli, ty. Tak pojď na zlato ještě. Bude ještě lepší. Muhahaha. A kde je zlato? Já nevím. Ale tady je iron, tady nebude. Jeseš! Aj! Blablabla. Jde budu. Tak schválně, jestli to nebude tady někde. A tak dar. Tady je koul. Koul já se vím, kde je koule zlato. Máme, koule máme. Já se vím, pojď. To je pěkný, že to víš. Tudy. Co tady? Ne, to je redstone, to nepotřebujem. Nebudem dělat nějaký mechanický pasti, že ne? Jo, já určitě. Iron, bože! Tak tam to ne. Já pak se přes tu horu takhle. A pak že to vím, že jo. Já půjdu na diamanty. Počkej, tamhle to vypadá něco, jakože nějaká díra. Nevím, proč to strašně pomalu se mi to generuje. Jo, mám za to. To když já jsem se zrovna odpojil, tak on to najde chuj jeden. Na zlato stačí kameny, že jo? Jo. Aspoň doufám, dobrý, mám to. Kopej, potřebuji jenom tři. Proč tři? No prostě tři jenom. Jo, dobrý, je to i kamenem. Jenom na ten krumpáč, to mi stačí prostě. Takže krafťák. A pecičku tady udělám. My jsme zelený, že jo, zase vyhráváme. Tady pecičku. Pecička už se peče. Pecička. Čekaj, zkontroluju místo. A, super. Máš ještě místo. No, jak se to vezme, no. No. On tam jde 13 GB, no. No. Tak. A... Já prostě neudělám další video jak 20 minut, ty. Ještě jeden. Ne! On mi to chce určitě sebrat, hajzl. Neber mi to! Dobrý, mám to. Já jsem ti jako nějaký... On mi sebral... Uhlí? Nebo se to buglo? Já nemám uhlí. To on ti ho regulárně ukrad. On mi ho regulárně ukrad, určitě. Regulárně. Jsi jako Angličan, jako regulárně. Regulárně. A já si udělám ještě ten krump a jdem na to. Tak tam tu pec, já si taky vypálím. Pecička. Plác. Hrám uhlí a tam dřevo. Tak jiné, že jo. Mě to sebral. Regulérně. To regulérně ukrad. Jam. Je to nikdo neviditelný. Myslíš? Já to vím, teď je... Ne, já jsem debil. Tak jo. Tak na koho půjdem? Na modrý, na žlutý, na zelený, to jsme my, takže na červený? Ne, půjdem na žlutý, jsou takový rasově nevýhodný. Jo, jde to. A jenom kvůli tomu, že mám žlutý krumpáč, tak jdeme to. Já si ho taky udělám krumpáč. Raz, dva, tři. Aha, my jsme bratři. Aha, mám krumpáč, Jdem. Počkej, kam? Vem si na tom kompasu, že pravím si tam ťukej a až dokovat tam budeš pointing to yellow nexus. Já mám problém. Já jsem ho někde ztratil. Takže pojď za mnou. Počkám, musím doplnit hangrobar. A nebo půjdeme na dia. No a nemám ještě železný krumpáč, že jo? Tak si ho udělám. Šup. Steveova máma je tak tlustá, že místo toho ukazatele na srdíčka má další hangrbar. Aha. Tak můžem. Já nemám, ale to je ironový. Já nemám žádnej. Já mám všechny iron na začátku. Aha, no tak jdem prostě pro dia. Nebo ne, kašlem na to, jdeme ničit. Protože všichni nás budou u dia, já už to vidím. No tak jdu taky k dia. Já jdu na zlato, na žlutý. Na zlatý. Na zlatý chlápky, a mám mi teďko pointnutý na tom kompasu, takže vidíme kudy kde a jak máme jít, super. Oh yeah. Ujde se pročák. Hej, a tamhle to už někdo postavil. Fáze 3 už? Už
je fáze 3. Fáze 3. Jo, vidíš to, diamonds will now spawn in the middle, takže všichni teďko půjdou úplně do prostředka, já už to vidím. Hlavně nespadni. Hlavně to jen, ty nespadni. Hlavně nespadni. Tohle je úplný roh celý mapy, víš? Proč jde na roh? No protože na rohu nás nikdo čekat nebude. Aha. To dává smysl. Všichni půjdou prostředkem a podobně. Nevím, proč ale negeneruje se mi mapa, jo. Jo, úplně v pohodě. Ne, já to musím také prohodit trošku. To víš, reinstalovaný počítač je reinstalovaný počítač. A to já to kenže, ne, to nějak nejde. Jakože se to negeneruje dál jak tyjo, kolik tyjo, 20 bloků. Tak. Jsme tady, drž shift jo, a ještě já se napapám. Je to nějaký žlutej, ne, kamaráde, ty jsi mě neviděl. To jsem já. Já nevím, kde seš, ale ty. Já jsem úplně u té brány. Jo, on je tady. No já mě nějaký žlutej. Duponěm. Jež, backdoor. Ty jenom řede, debil. Berto! Nemáš náhodou železný krumpáč? Mám. No tak vidíš. Jdeme. Já nechci umřít. To si říkej mamince. Máme říkala neumři, hlavně neumři. Tak a... Kruh jsem šel. Pojď, dělej! No to nebylo vygenerovaný, aha. To nebylo, já jsem to tady zničil. Dělej, pojď! No. Pojď! Dostaneš za to pecičku. Jo prdele, ne, jde po mně! Tak odlákej pozornost, aspoň. Když je za mnou jeden, já se ho bojím. No, on se bojí mě spíš. Dostal jsem 3 a dělej k tomu! Rychle! Ne, on mě zabil! Takže už to nemám mít. Už tam nechoď. Ale zničil jsem to docela... Hodně. Ne, Termian, bože! Já to na tebe počkám, abych se nějak ztratil, já mám kompas. A tady mě někdo, by mě někdo zná. Time Anouk. Co Time Anouk? Tak, já si tady vezmu ten iron. Máš zlato ještě nějaký, třeba 3? No, mám 5. Super, tak... si ho nech u sebe. A za chvilku tam zase udělám ambush, ne? Jo. Čeká tady jednoho, tady pěkně by to vyžlábnu. Ono mi vůbec neví, debil. Uděláme ambush. Haha, a měl emeraldy. Jak se mě bojí, jak už staví, jak neví, co má dělat. Tak, já si udělám chestplate, teď si udělám... Ty umřeš, kamaráde. Umře, no, umře. Ty on to měl samý navaření věci, ty golden carrot, haha. Proč si dělám dvakrát helmu? Proč? Proč? Protože je bugger. Já už mám jenom 2 irony, ale... Ach aha. Jo, ne! Já tu mám, ty vole, já tu mám 4 meče. Ironový. Proč? Jdu se pohledat do nějaký česky, jestli tam nikdo náhodou něco nevyhodil. Ach jo. Já tu mám vyhazuju klupače a všechno, protože mi to sem nevejde. To mě fakt neštvalo. Chceš nějaký meč, železnej? Železnej mám. Ano. Ach jo. Ne, jdou na mě, gangbang. Jdou po tobě? Gangbang, ne. Nechte mě! Nech mě! On to má enchantlý, sakra. Utek si? No ne, tady je zábrana. No už utíká. Tak počkej, já jdu naproti. Já nekudy mám jít. Někudy prostě běž. Tady je díra! Běž tam tudy, jak jsme prostě přišli, no. Tady je další žlutej, ty vole. A já si AFK. Já jdu naproti! Jdu ti naproti! Aha. Jo, ty jsi někoho zabil, dobrý, já myslel, že tě někdo zabil. Jo, enchantlej meč jsem ukrad. Tak ale zdrhej, já teďko ti jdu naproti. Tam. On dva enchantlý meče, tadam, chceš jeden? Tadam. On tu už čerpne si jedna. No nevadí, aspoň něco. Já jsem teďko tam na té straně, jak jsme tam prostě přišli. Víš, kde myslím? Ne. Já jsem toho mostu, jakoby. Chápeš mě, ne? Jo, ale počkej, ne, on mi utek, hajzlo. Nevadí. Jdu tam k tomu mostíku. Nevím proč, ale mi to prostě negeneruje. On se ti to negangbanguje, jo? No přesně tak.
A jak jsi zvypnul ty minimap levely, jo? No, tak jsem. No, tak si to zapni na maximum. Proč? No, mi to najednou skočilo na 120 FPS. Dej mi to! Nemáš, nějaký iron? No. Mám si jako, že vůbec jako celkový iron, ale to nevadí. No tohle. Zlato! No, mám pak mám tohle. A pak tohle, to se ti bude hodit. Jo, aspoň něco. Tohle, tohle. Golden pickaxe, efficiency 2, outbreaking 2. Davaj. Ne, to je můj. Můj. Moje. Až tohle. Jedu do prostředka. Proč jsem si ho teda dělal? Tak jdem, nemáš nějaký jídlo aspoň? Já si jdu prodejá. Mám to, jo, mám. Oh, co to je? Mám carrot, golden carrot, no. Dej mi carrot. Ještě něco? Já. Vďaka. Jdeme na žlutý. Ne, nejdeme na žlutý. Proč ne? Jsi prodejá. Já nemám čím je kopat, tak já jdu na žlutý. Já ti dám a mám krumpáče. Krumpáčík mi daj. Tak a jdeme na ně. Na dia. Jdeme na ně, na dia. Na dia. Oh my gosh. Oh my gosh, hej, ne, strašně se to lagovalo. Tamhle jsou ty dia. No to je super, já je nevidím. Oh, luck. Ou, to mi je trochu víc. Ne, sakra, tam jsou jenom žlutý. Tam nejdu. My musíme zpátky, musíme... Bože, jsou žlutý tam, tak musíme na naší stranu, že jo? Jak na naší stranu? No, jako přes ten most zase musíme. Proč? No, protože tam budou zelený. Hej, tam jsou nějaký věci! To jsem já vyházel. Ironový meče si vyházel, jo? No. A jo, no, takže super, už mi to nenahrává. YOLO Master. YOLO Master, já pak budu muset dotočit konec. Pojď, tady je furt všichni myslí, že tady je gamer, jo. Gamer marmeláda je hodová. Fáze 3 je furt, no, už to je jako 2,5 hodin a 27 minut, omg. 30, no. No, ne 27. 30. 27. Nikdo se tě nic neptal. Dobře. Takže tady máme nějaký dia. Budou tady, doufám, že mi to nikdo nevykrade. Já. Počkej, ne. Co je v tom? Česta, nic tu není. A kde jsou dia? Pojď tudy. Tady si dělají opevnění akorát, víš. A ti to ukážu. Tady někde budou. Prostě normálně, jako když... No, když ty házej už to. Kde jsou? Tak tam není. Tam je od červený! On se schovává, hejzlík. Tam je červený, pojď po něm. On se schovává. Jo, mám jeho dia. A uteč. Mám půl srdíčka. Sraj. No já si tu kupu dia. Drej, bože můj. Nezdrháme si tu kupu dia, nech mě bej. A já musím zrát. Ne, tam je žlutý, sakra. Do hajzlu. Zdrej. Dělej, jo, dobrý, stihl jsem to. Tak, co mám všechno, co si můžu na sebe nahodit? Teď mě jeden zachránil, musím poděkovat. Ne, to je služdutý, dáme mi opevnění tady. Já mám 4 dia, já tady si vezmu kalhotky, ne, botičky. Já si chci udělat dia komplet. Jenom všem tady naházím tohleto, to nepotřebuju. Je, jak mě trefili do zadečku. On tě trefil do zadečku, pozor, pozor. Mě trefil do ručičky. Tak, tohle jim tady všechno naházím, aby to náhodou třeba, kdyby to někdo potřeboval. Mám tady 4 ty dia, takže já si udělám mečík. Oni to tu docela dobře opevnili, ale my tu žádný dia nemáme. Chceš meč? Jaký? Okay. Dia. No, ty se ptáš? No ptám, no. Ale kde jsi? Tam jakože na začátku toho, jak jsme sem vcházeli. Jo. No, už vidím. Jaj, počkej, já ti to hodím do čest, jak si to hned vezmeš, jo? Tak dělej. Do rohu. 3, 2, 1, teď. Jak to smizelo?
Fáze 4. Já potřebuji ještě nějaký diát, já bych měl oblečení. Oblečení je. Oblečení je. Já si musím teď teďko... Jo, teď to někdo hází. Kalhotky mám diamantový! Super, ty jo. Inventář. Potřebuji, nepotřebuji, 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 nepotřebuji. Ty tam hází, už to nevejde. To nevejde, no. Máme mi řekla, že nemůžu. Potřeboval bych luk, nemáš luk? Nemám luk. Tak jo, chci ale dělat. Nemá... Nemáte luk? Kluk? Kluku, chlapče. Hej ty kluku, děravý. Je, 6 dia! On tam měl 6 dia. A už je mám já. Takže já si udělám helmu. Kamarád Jesse. Cože? Kamarád do prdele. Mám luk, super. Tam přišel na mě jeden s lukem. Co se nedělá? Ještě se napapkám. Jo ne, tři srdíčka, stačí jedna rána po mně. Ou, nechtěl bych. Si nadechnu, tak je vplavu k nám na to území. Oh, jsem vplaval. Jsi plaval. Jdu si vykopat nějaký dia. On je úplně slepý nebo blbej? Je nějaký lagy, nevím co to je. No taky jsem měl. Jdu si vykopat diáš. Už je to ten červený. Nevím, jdu po něm. Kde je? Tady. Tady všech po všech kopů bouchám, ale nikdo mě to nebere. A tady v vodě ležel nějaký... Co ty dělá s tím lukem? Úplně se odráží. Co lukem? S prutem. S prutem. No nevím. On se kmula přitáhnul se ty. Nevím, jako, ale luk a prut. To jsou dvě rozdílné věci, ne? Jo, to No já nevím jakože kde to dia se spamuje tady. No tady, tady nad ním. Tady? Tady nad ním jedno a tam jedno v rohu. No tak tohle bude moje. Já jdu k ní, proto. No asi jo, no. Že bych je moc, oni mají luky, sakra. Ne, dobrý. Táhni. Dia! Ono by mělo být i tam. Rani. Mám jít pro dia nebo pro ne? No nevím, jak chceš. Jdu pro něj! Jedno mám. Druhý mám. A zrám. Tahni! Co chceš ty? Kemre. Kemr, pomoz mi! Ty vole. To si děláš srandu! Zdroj, dělej zdroj, kamaráde, zdroj. Já jsem umřel. Já měl u sebe 10 dia. Děláš si srandu. Já jsem umřel. To ne. Já zdrhám, furt zdrhám. Aha, já nevím, kudy mám jít. Stone sem hodím, a dobrý, utek sem. Já nevím, kudy mám jít, pomoč mi. Nevím. Aspoň si půjdu. Aspoň si slyšel krásně moje... Prostě doprostřed nějak. Jo, to jsem potřeboval vědět. Já vím. To bych bez tebe nevěděl. Tak, já si ještě na ně napapám a jdu zase na ně. A když tam dojdu, tak dřív umřu, ty. Že tady je to údolí, to Colorado. Colorado. Čiže, takže u toho údolí to někde bylo předtím. Jo, to bylo, no. Ty to sakra tady důra, nebo to je zase čanky tam? No, já bych na to nespojíhal. To je čank. Tam skočíš a... Ne, to je regulární díra. Já to říkal. Tak a máš tady full iron, tady jsou v bedně, prostě to si nabereš. No, prostě já chci já. Čili doprostřed je před tím údolem nebo za tím údolem? Cože?
A někde to vůbec je? Vyhlížím tě. Tam vidím nějaký dva. Takže jsou v tom údolí, jakoby. Vevnitř, dole? Ne, jakože u toho. No já nevím jako ale z jaký strany, že jo? No z tý naší. No, kolem celého toho území je to údolí, víš? Jakový fail. Já jsem spadnul. A nevím jak se dostat nahoru, takže já půjdu dolů. Bum. Prostě dolů. Křuply mi nohy, křuply mi nohy. Křuply. Křuply nohy. Či to jsou naši tam dole, já se tam bojím jít. To prdele, co to jako je? Dobrý. To nejsou naši. Bohužel. Game over. Game over. Game over. Je, tamhle dia, dělej Berto, Berto. Mohl bys jako prvně dojít, a někde to je? Já do kopu, teď. Kopu, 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 pať, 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 jo. Kamarád. Jo, kde to je? Kamarádi červený tady jsou teďko, takže já teďko utíkám. Já to vezmu také tudy. Já půjdu jakoby k modrým. Běž k modrým, jo. Ty máme ještě plný Nexus, jo. Ty jo, fakt? Hele, ne, ale mohli bychom jít klidně třeba na někoho, jakože tam nikdo teďko není, že jo. Tak já si jenom naberu nějaký brnění. Nebo si uděláme full dia a půjdeme na ně. Jo, tak jo, tak já tam musím dojít. Tak, já tady jsem vlastně něco sebral, nesebral. Ne, já jsem myslel, že jo. Či nefunguje TP a... Co potřebuju, jo, kal... Endalice, ne, tak to nejde. Jsi se mě chtěl portnout, jo? Hm. Tak, ještě mám jedno dia, ale potřebuju chestplate, ještě potřebuju 7 dia sehnat někde. Tyjo, kde to je, sakra? Já nevím. Já půjdu přes ten most. To nevím, proč tady vůbec mi to negeneruje, tyjo. A nevím. Ale prostě vůbec. Prostě vůbec. A teď už jo. No nic, jdu si pro dia, jdu pro dia, dělej, pojď, pojď. Tamhle to je! Co, boucha, už tady někdo po mě jde. Zdraj, kamaráde, zdraj. Uuuula. Dobrý. Už tam běžím. To jsi tam bude. Tam bude. Super. Jak jste to poznal? Já jsem zdrhnul, mám dva dny. Naberu boty, helmu. Mám boty a helmu. Mám tři dny. Chest plate a tady nohy. Tady je luk. Já jsem skoro full. Tady je tohle. Jdu si pro dny, dělej zdraj. Tak já mám základní výbavu. Chybí mi iron krumpáč. Chybí mi iron krumpáč. Dělej zdraj, dělej! Pomozte mi někdo! Tam va... Či, jak se dělá? Musím to podplout. Krumpáč. Už tady pluju. Potřebuju vzduch, dobrý. Tak jo, já jdu na dia znova. Ne! Oni tě zabili? Jo! A víš, co bych nechtěl? Hele, jdi do hajzlu. Ne, to mi neříkej, prostě ne. Ach jo. Tak já jdu zpátky tam, schválně si tam po mně zůstaly věci, to by mě zajímalo. To by si když tak mohl vzít, a mě se teďko nedělají čanky zase. Ne, ne, ne. To je tím asi jak běžím. Ne, jsi jedno srdíčko, tyjo, wow. A ne, nezhynul si, jo, říkáš. Nezhynul. Jsi nezhynul. Neuschnul. Neuschnul. Jsem jeden dia. Oh, nějaký lagy. Lagy, lagy, lagy. Já potřebuji tak. Nějaký jídlo, tady ani není. Já se potřebuji zdegenerovat. Potěš pán Bůh. Kdo, cože? No, no, už to tak bude. Žlutej, jsem bles. Ale sebral, mám dia. A nezabil, on mě zabil? Jo, myslím. Jo, kemr tě zabil, no. Kudy mám zase jít? Prostě doprostřed, takhle ti to řeknu.
Oni mě nemají rádi. Já si vezmu projectile projection, tady mám kalhoty. Já potřebuju surovej iron prostě na meč. Jo, ty potřebuješ. Na meč prostě, no, a to já nevím, že to nemám. Musím se pádět, tam jsou ty věci ještě po mně. Jsem zvědavej. Určitě nebudu. No a co říkám, nejsou. A teď je kokudy zase zpátky. Koušu zase full všechno, takže tak. Já mám dokonce na sebe ideál, taky ti to řeknu. Že ty mě nezajímá. Já potřebuju dva pitomí irony, já nemám. Já mám 4. Je, tady má někdo unbreaking a bylo by nějaký aqua infinity, jo. Toho to si vezmu krumpáč, takže já jdu s krumpáčem aspoň. Jo, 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 malička bič. Abych mohl jít na ně. Už jsem hodil tady to dřevo zase. Já jdu na ně zautočit, na koho chci, na žlutý chci. Já si jdu pro... Dia! Zdraví kamaráde, zdraví! Já to nejsem. No jako to je na mě. Já jdu na ty žlutý tam, trochu je... I to. Zdraví, zdraví! Ne, tady jsou žlutý, guma nějaká po mě jde. Guma? Aha, ona nejde po mě, ona utíká. Jde po tobě guma. Tak, nemáš nějaký tyčky? Ne. Och jo. Já jdu na žlutý, a já jdu na žlutý. Utíkej, ale by nějaký dřevo, že by to bylo. Začal bych si udělat tyčičku. Tyčičku, pičičku. Tak prostě zničím naši. Pičičku. Tak. Tralaláš. Ne, nechci dělat krum, nechci dělat, nechci dělat. Už do těch jich je trochu moc nějak, ne? Kolik jich tam je? Ne. Hodně, ne? Ne, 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 tam za mnou hajzl jeden, uchyl. Jo, zabil, jsem se zabil navzájem. Jo, to je strašný cykání, jo. Dva na jednoho. Je, tady je žlutej. On, proč je nad náma? On utek teďko, hajzlík. Tak. A tak. Já nemám nic. To je špatný. Já jdu na žlutý. Oh yeah, až teď se skrývám. Nepůjdem na ty žlutý. No já jsem tam teď byl. Jich tam ale jako myslím, jako, že na jejich základnu. No teď jo. Úplně. No. Tak proč mě bouchnu. Co si to dovolil? K jo, brnění už mám. Teď udíká hajlík. Dia... A ty já třeba dva irony. Tak se tady skrývám. Vypadá to, proč mi to přijde, jakože všichni by měli už dia? Nějaky. Nic není. Ne, vůbec na to. Tak jdem na ně. Jak, když nemám vůbec tady nic? Je struhle plný iron. Tak fajn. Za tebou běžím. Ne, tam, tady u tebe. Co? Jsi tady, aha. Já mám jenom kalhoty. Ty to hodím. Dobrý. A nemáš nějakou náhodou meč? Nemám. Tak jdeme jenom něčit, jo, tak to zvládnem. Zvládnem, říkáš, jo? Zvládnem, jo? Na to krumpač s efficiency 1. No tak to ber, že jo? Jdeme na žlutý. Asi já jsem nevzal jídlo, já jsem fakt ve vado. Mám 10. To stačí. No, asi jsme vyhráli, žlutý prohráli, jo? Jo, žlutý prohráli, oh yeah. Tak jde na červený. Na červený, jo. Au.
červená, červená se line záře, červená, červená se line záře, hoří, hoří. To bude zpívat za chvilku, až hoří. Aha, počkej. Jak to bylo v angličtině, tyjo? Nevím. Já to v angličtině neznám. No taky ne, mám to úplně něco jinýho. Sakra. Hej, počkej, a proč jdeme tudy? Kudy nudy asi. Nevím. Tady přes ten most jdem? To přeskočíme. To je tak kákej, až po tobě. Herka si musíme přes ten most, no. Že by asi? Proč tě předbíhám? No já právě neběhám. Neběžím, neběhám, nemám hunger bar. Okej. Okay. La la la, la la la. Je tam je červený! Tak jakože jsme ho neviděli. Já nemám čím bojovat, že jo. Au, a nemám ani nějakou taste. Cože? Já nemám ani nějakou taste, že jo. No. Už nemám ani hunger. Jde nám tam red, spy. Jde nám tam red. Red. Ne, red to retušovaný. Retušovaný reďák, hnusnej. Ne, počkej na mě. Prej, yellow so dead. To je super. Yo, yo, motherfucker, bitch. Yo, yo. Žia. Žia. Kde seš? Kam utíkáš? No, červený. Ty mě vůbec neposloucháš. Ty mě vůbec neposloucháš. Ty mě koukáš jenom na prsa. Cože jsi říkala? A červený, pojď tudy, protože tam pomůže přes ten roh zase. Takhle. Jakože ambush. Jakože backdoor. Backdoor. Jo. Tamhle je zase to, ta skrejče jejich. Taková jsi chtěl nějaký melouny? Taková ta skrejška, mám tři, jestli chceš, ale počkej, dokud sem přijdeš, tak nějaký spapám. A už žádný nemám. Je. Yeah. 47 minut, jakože no, já jsem čekal, že to bude 3 čtvrtě hodiny max. No to je taky, ale fáze 5. Oh. Tak pojď. Jako chtěl by to zničit už těch jejich, ten jejich Nexus, ale to my zničíme určitě. No jsme na modrý. Tam je, je tam, pozor. Jakože nás neviděl. Jakože nás neviděl. Musíš držet shift, no. Já uktus. Si říkám, kdo tě bouchá. Oh, pozor, červený, ale jakože blbej. Jdem po něm, on má dobrý meč. Je tam pod ním ještě jeden, jo. Ne, sakra, jsem spadl. Jo! Ale nemám z něho ten meč, ach jo. Padlo CZ. Padlo, on spadl! A spadnul, jako já jsem ho bouchal. Je nějaká tuhle, je tu šau, 32 iron, jo, kou, sekra. Ober to. To sekra má větší damage, tak meč. Nevadí. Tak. Oh, tady někdo je. On spadnul! To je degeš, to je ten padlo. A to vykopujem. Jem. A to vykopal už tady. Jo. Tak. Proč to nemůžu postavit? Jak si to představuju? Lagy, lagy, nevím. Lagy. Taky mám lagy, no. Fakt nějaký lagy. A tam ten padlo. Jdeme, počkej, potichu. Pozor, ten padlo, ten do mne hoře. Nahoru. Já tam jdu. Prej, Kogi SK. Pozor, je tady. Je tady dole. Oh, on mě pochnul. Jdem tam rychle. Oj, ona zvedí, utíkej. Ne, já padám. Čau. Ještě se napapám. Ach jo. No, tak jsme to zase jako moc neudělali, no. Ne, nesmíš je schodit. On mě schodil dolů normálně, on mě surově schodil. No díky, já jsem taky spadnul, ach jo. Fell out of this world. Fallout of this world. Fallout. Fallout. Jak Fallout. Ach jo.
Je, tady je věcí! Neudu se. Kámo, pojď sem, dělej, pojď sem, dělej, pojď ke mně, dělej, tady dole sem, dělej, a ber to z těch truhel. Tady, hlavně. Jo, aha. Hoří. Podívej, co mám já. Diamond Sword s čím? Knockback jedničkou, aspoň že tak. Ty jo, tak to beru. Dva. Já mám Unbreaking 2, aby jenom pohled trpol, zaháme. A já si udělám ještě tu... ten... jo, za tej krump. A nemám čím to tam hodit, protože já tam hodím krafťák, aby si to spálil. Hej, kdo nám to bere, já tam nejdu. Já tam jdu. Běž tam, dělej! Protože tam zase nikdo nechce jít, jo? To budou modrý. To vidím. Ne, je žlutý. Jo? Ne, tady jsou neviditelný, sakra. Do prdele. Já tam jdu. Jdu si po nich. Na zničej. No já tam jdu, říkám. Ne. Jo, takový hody, a cože? Tak mi můžeš dát. Takový hody, a tam... Jej, pojď sem a dej mi, za tebou. Pojď sem a dej mi. Pojď sem a dej mi. Hej, na, tady máš damage. Tohleto, proč mi to dávají zase zpátky? Ne, ono to padá, to bych dělal. Hází, ne? Tohle si nechám, to asi tak všechno, arrow ještě ne. Nemám loop. Taky ne, mám jeden, tak jdem nahoru. Hoří, a půjdem na červený, protože už mají málo. Jo, počkej si nastavím kompas. Nastavíme si kompas na červený, akorát aby jsme tam zase dlouho nešli a pak najdou nic. No, čekaj, hlavně jídlo si vezmu. Já si dám tu... zlatý krum si udělám. Tralala. Šup, zlaťák. A pojďte na červený. Čekaj, já bych si mohl taky udělat krumpač, co? Jo. A jenom na vyberu. Dobrý, jak jen. OK, jdeme na červený. Tady můžeš si prožít. Já jsem parkuji to. Na bodky ještě. Žlutej! Kill that bitch! Jak mě zabije! Zavolám si jeho boty. Jo! Jak si srandu, dej mi něco! Co chceš? Okay. Helmu. Mám já. Mám já. Co chceš, Helmuna? Jak pej, please, dělá boty. No nemám. nemáš krafťák? Tobe si sežerná, tady máš krafťák. Ne, to ne. Dej mi krafťák, hoď sem krafťák. Tady leží tam v tom. Kde? Jo, a jo. Červená selina záře. Počkej, kolik budu mít s tím a tím? Budu mít... Tolik. Jo, takže si vezmu ty dia. Dobrý, jdeme? Jdeme. Ještě, pojďte na červený. Asi po desátý už to píšu. Vezmu se ještě, by to chtělo najíst se. Mám. To se papám. Jasi. No já už tam běžím, jako to, počkej, sedím se u mostu. Počkej, sedím se u mostu. Fajn. Hej, ale furt jsou tady žlutý, takže jako já bych se docela bál, no. Jdem na žlutý a zabijeme. Tohle asi bude na dva díly, co? No, já to nechám jako jeden. Jo, 60 minut, jo. No, teď jo, každý snad to bude určitě koukat, až do konce. Jo, koukno maximálně na 5 minut a pak končí. Kde seš? Pozor, stůj, neříkal jsi, že budeš u mostu. No, to tam nebyl. Já po tobě začnu střílet. Nemá... Chceš ten luk? No, chci luk. Tady máš luk. Děkuju. Oh yeah. Motherfucker. CJ. Hey. Až ti napíšu, pojďte na červený. Jdeme na útok, aha. Jdeme útok. Chtěl bys se tam papat.
I'm a boss ass bitch. Boss ass bitch. Motherfucker. Jdeme, kde seš? Ty jsi mi zdrhnul. Ne, ne. Trochu. Ježišmarja, já mám spadnu. Stoj tam. Já nevím, kde to vůbec je. Zdráš, já vím, kde to je. Kdo by se to čekal. Tak pojď za mnou. Pojď za mnou. Pojď tudy ale. Rohem. Se backdoor. Roh. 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 Dáme to na roh. Tak, už tam budem. Tralala. Máš nějaký, máš enchantnutý ten meč? Nebo ne? Mám. Jaký? Sharpness 2. Iron. Mám dia, knockback jedničku. 7 atek. Počkej, jsem si měl nějaký červený. Ještě ho si, máš sám. Jo, to je ten padlo! Padlo, ty hajzle! Ty hajzle, já tě... Spadneš, ty hajzle, spadneš. Jsem ho odkopnul. Ty, co je? Má nějaký bug? Vy měl něco enchantovanýho. Ne, jdem. Chceš, nechceš asi, to je jedno. Kde seš? No, backdoor. No stůj ale, já se musím napapat. Že pak nebudu mít regeneration vůbec nic jako. Tam má červený dia. Tady padlo. Dober. Mě zabije normálně. Cože? To mi ani neříkej. A dobrý, umřel, dobrý. Pozor, za tebou! To si děláš srandu! Cože? Ne! No to ne. Děláte si ze mě srandu. Už jsme tam byli skoro. Tady jsou tři česky nad sebou. Hej, dia. Dia, dia. Dia? Samý dia mám na sobě. Sváš. Že to všechno berete? Já to beru všechno, proč? Já kradu, víš? Zase mám boky. Tam v vodě. To by chtělo... tohle. A tři tyhle. A dva tyhle. A pár tohodle a tohodle. Tak, a koukej, jak budu vypadat. Super. Sharp se jedná kvůli kvědíčka. Takže tohle tím beru. Ty já mám to jméč, jo? Já to chci. To si děláš srandu, Smite 4, Unbreaking 3. A další, knockback 1. Dej mi ho, ber ho, ber ho. Mám ho, ne? Ne? Super. Ještě bych si mohl udělat teda krumpáč. Máš 7. 7,25 mám ironovej, no tak to je lepší, že? Mám 7. Jenom. Ach jo. Tak jdem na ně. Počkej, já si udělám ten zlaťák ještě. Ježišmarja, mám nějaký bug tady, nemůžu vůbec chodit. Ale musíme to zjít jakože úplně rychle. Jsem jak retardovaný, bože. Musíme to vzít jakože fakt hrozně, hrozně rychle. Ty červený prostě už musíme dát. Že jdeme. Pojďte na červený, počkej, ještě nemám ten krumpáč. Pojďte na červený. Pojďte na červený. Dáme si červený k večeři. Vlastně teďko ne, teď si dáme tak k obědu maximálně. Červený. Ještě jeden gold. Pojďte na červený. Pojďte na červený. A teď všichni. No tak jo. No tak dobře, no tak dobře, tak dobře. Hej, já nemůžu vůbec chodit, co to je, já se tady pohybuju jako retard. Jahou. No asi tak. Prostě jak retard, jak ty. Ha. Já tam rychle rašnu a zničím to. Tak, kde seš? Už běžím. Jako už k červeným, jo. No. Bože, já se fakt nedokážu hejbat, co to je. To je bug se serverem zase, to už to vidím. Já jdu skrz prostředek. Nebo ne, jo, to je asi kraj, na kraj, jdu na kraj. Nebo tak, nebo dáme na modrý? Proč modrý? Já nevím. Těch tam bude hodně. Já jdu na modrý. Tak jdu na modrý. Trus, tady bro. Já jdu na modrý, jdeme na modrý. Jdeme na modrý. Kde seš ale? Už tam běžím. Tak sejdeme se někde na rohu. U mostu na rohu. Já už tam budu u nich, ale. Ty jsi šel na červený, ne? No, tak já se vracím. Ježíš Maria.
Dívno se na druhé straně, aha. No ne, asi. Tady dole nějaký modrej. Tady má cenu ho zabije, protože spadne sám. Click it. Pomoz mi. Tak já už jsem u toho mostu. Nevím jak ty, já už jsem u mostu. Čekám tady, jo, v díře. Čekej. Klakaju to. Ty máš žlutý věci. Co nemám, mám všechno. Do prdele! To seš ty? Tam je nějaký zelený, jdu mu na pomoc. On má dia. Oheň, oheň. Oheň, oheň, spadni. Ty on mě jenom zabije. Čo někde byl má knockback od kto psi mě pryč. Jo, zabil jsem ho, dobrý. Nějaký. No prdele. Proč ty červený obsadili naše území? Cože? Dobrý, jak dlouho ta hra bude ještě trvat? To bych chtěl taky vidět, chlapče. Sakra, sakra, sakra. Hej, pojď mi pomoct, jsem tady dole. No, já jsem pod vodou. No, tak už ne. Tyjo, a těch zelených tady je. Kámo, my dáme etek na ně. Ale oni jsou všichni ve středu červený. A tady jsou, my jdeme na modrý, víš? Aha. Utíkej, utíkej. Už tam taky běžím, na koho žerete? On se fakt nějak buguje tady ten modrý s tím. Na modrý. Modrý, jo. Teď spadnu tady. Jsme u mostu. Dobře. Jsem aspoň já teďko, že jo. Co to bylo? Modrejch je zničenej. Tak jenom červený. Teď jenom červený. Jdem. Červený, jdeme po nich. Pojďte na červený, všichni. Altu červený. Nezdrhám, protože tam je modrej. Zdi já. Přes most. Šakalaka na větvičce. Šakalaka kraka. Ja, to se hodí. Sakra, že to buguje strašně. Strašně, jo. Jak to? Že na kožeru na červený? Jo. Jebo já aspoň jdu. Pojďte na červený. Jo, sakra, to jsou modrý. Kudy zase jdeš, bože? Ne, tak jako na tom území tady jsou modrý. Někdo zabil nějakýho bosse, nebo což je to? Vendali.cz? Kde seš? Za sebou. Super. Je, vyberem to. Machám žlutý za tebou enchantku. Kde? Čip, kamže jdem na červený? Knockback dvojka mám jdeme na červený, ale takže pointing to yellow nexus. Yellow? Jdeme, pojď tudy. Tudy. Čekaj, jenom. Já nechci yellow, červený přece, ježišmarja. Tu red nexus, ha. Takže tudy. To zničíme, to zničíme. Musíme to zničit, teď ale všichni sakra, já zase nemůžu běhat. Chápej, že všichni teďko budou u toho, takže to bude řezanica. Řežba. Řehořková. Řekni nějakým Slovákovi, on to neřekne. Nebo mu řekni to. Jak strašně že tam bylo. Ne pštros, ale. Pštros. Pštros to nebylo. Ve slově pštros, není žádné. Já bych řekl, ale. Nevím, ředitel, ne, to ne. Tam jenom jedno, že. Tak, už jsme u červených, super. Šil pštrs, pštrsicí a mluví mi pštrs a čatý pštrsí ulicí. Jdem po nich, pojď. Kde jsi? Za tebou. Za mnou je dřevo.
Omgu ne! To si děláš trandu. Ne. Ne. Aha. Dělej a pojď po nich, pojď po nich. To ještě zničím. Dělej a prokopej se tím, ne? 3, 2, 1. Ne. Sakra. Jo, mám jsme to vyhráli. Jo. No nic, tak já doufám, že se to vám to trošku delší, to bude takový další video líbilo. Hodina 5 minut. Pokud jo, tak dejte like a nějaký ten komentář tam napište, mě to napsalo Connection Lost, super no. A pokud mě ještě neodebíráte, tak určitě odebírejte a Daka ne, prostě to je trtl. Hlavně mě. Takže já se vás čím další videa a čus! Ahoj.